Slovíci, jako víte třeba někdo, jaký Nikol Brzy měl třeba Kanye s někým v minulosti. No tak proto jsme tady, že jo, jsme to věděli. Tak ještě předtím, než měl kolaboraci s Nike, tak měl kolaboraci s Bapem, vlastně úplně jako legendární poté, když vyšel College Dropout, tak vlastně ten College Dropout Bear, jako dali takhle sem, tady ty chodí třeba kolem, já nevím, půl milionu, to je bizar, tohle ta poté se kolik chodí, že jo. Ty vlastně máš celou černou já to To bylo mělo. Pej. Stop. Yes. Okay, shake my head. If you shake my head. Touch my fingers. To vidím. Presto. Mini. Ukáž, to jsou ty bubble gummy třeba. Jaký? Bubble gummy, yes. Let's go. Dobrý. Už tady nezbudou žádný boty, brá. Jo, tak to je. Nechceš tady náhodou nějaký bretou? Tady máme bubble gummy třeba, víš já. Víš jak, od Jordana, svého bratra nezval, kdo to ví, ale jsem tam. Ukáž nějaký hůř. Ale kdo to ví, já jsem jeho bratra. Hrozně hype, že to bylo zase první. Teď nám skončila prezentace tady. OK. Co tady chceš? Nic, asi nevím. Bych se vydat ty noc. Mýmen. Co přišel nějaký výku, tak na to koukáme, jak to vypadá. Vidíš to? To je šmoulí custom takzvaný. To je prostě pošmouleno. No, ale to. Takže nevezmeme. Nevezmeme. Že je to na obou, že jo? Se na to podíváš. Je to na obou, jenom tady na této je méně vidět a tady je to takový hodně. Já si už mám manéry tady, někdy. Na tykom jedné přišli nově. Takový zajímavý box. Když se koukneš, tak to bude, to je stejně ten plast kolem toho, jako mají Travis Scott fragmenty. Ale když kouknem, krásná krabice. Vždycky mám rád, když jako Jordan Brand jako změní tu krabici do té barvy té kolaborace nebo té barvy. A tady to máme. Hodně lidí říká, že by to mohla být bota roku, tohleto. Uvidíme. Koukejte se, jak je to prostě mít obchod, jak je to složitý. Každému, komu vykupujeme, tak říkáme, stačí, když tam dáte jméno do boxu, aby jsme dělali, že to je vaše. Tohle tady pán prostě poslal povrchovou sílu. Povrchová síla, tak tomu člověku potom přijedu domů ukázat povrchovou sílu. Prostě si to čteš. Ale jako plně se typ jako zapomněl. Závisí na... Zapomněl. A ještě je tady duhu kapaliny místo druhu kapaliny. Víš? Druhá třída, podle toho, co poslal. První. Já nevím, kdy od kolika té třídy se učí fyzika. Ne, od pátý nebo takovýho. Kdo jsem? Ten týpek s ohlým nosem. Týpek s ohlým nosem. Jsem týpek z bedtimeu. Děláme debilní videa. Říkají mi Andy. Já si myslím, že týpek za kamerou je prostě jakože fakt jako jiný level. Jak se jmenuješ? Je fér. Měl by jaký dostat shoutout. Tak a tady spodíváme. 37, že jo? Ty vole, tak to je parfumní velikosti. Ne, tyhle velikosti jsou lepší, velký bolí. On se tím ztratí, ty velký. Jde mi to. Jaku? Já můžu, kámo. Ne. Já můžu, vy ne. Nebýt kretem. Tohle dostanete ke svým objednávkám, ke svým nákupům. Ale tohle paní to se vyplatí. Může... Stavnej. Takže tohle, jo? Jo, ale v černém by to tady měl mít. Ono, jako co myslíš, že to je jinýho? Tak jo, no. 37 na 254, tam je ten první rozměr, takže to potřebujeme 3. Takže 37 ti vychází přesně semhle, takže se bude muset šmiknout asi tady. Tak to je super. Jo. No to bude no, metrový. Takže, no takže 6 to musíme koupit. No tak. A tohle má kolik, že jo? To má... Metr. Jo, metr, no. My teď začneme lepit akustické plochy, vole. Pěny. Prostě to akustickou pěnu tam dáme, aby to nebyla ozvěna. A taky když tam hodně zákazníků, aby prostě bylo všechno slyšet. Ještě je to pro spike ideální, je to černý, je to špičatý, jsou to spikey takový. A čego?